Jo, čau. Vy už se díváte. No, tak já vás vítám u nového videa. Dneska jsem se rozhodl, protože mám tady spoustu takového zbylého materiálu. Mám tady velkou desku, kterou jsme používali při natáčení posledního videa, který mimochodem uvidíte v neděli. Tak dneska si postavím takový mini kicker za pár šlupek a ukážu vám, jak na to. Když jsme natáčeli poslední video, tak jsem potřeboval jednu velkou desku na to, která leží tady. A protože teďka už s ní nemám moc co dělat, tak jsem si říkal, že bych ji mohl použít na to, že si postavím mini kicker nějaký a v rámci toho natočíme dnešní video, ukážu vám, jak na to. Takže musím se do toho pustit, protože dny jsou krátký a nemám moc času, takže abychom to stihli, než padne tma. Takže jako první krok si tu desku rozdělím na dva stejné kusy, abych měl s čím pracovat. To budou potom vlastně ty boky toho odrazu. Do toho si pak vyříznu ten rádius a pak budu pokračovat. Ale první rozdělím to, rozříznu to na dva kusy a pak půjdem dál. Tak jo, takže už máme to rozříznutý na dvě plus minus stejné části. A teď si půjdu naměřit vlastně, jak do toho vyříznu ten rádius, abych si ho do toho mohl nakreslit. Jinak, co se týče toho řezání, tak já na to používám mafl. Takovýhle. Ale můžete to dělat třeba i přímo čarou, pilou, nebo dalo by se to i ruční, pokud máte tu trpělivost. Opravdu není potřeba se toho bát, takovýhle staveb je hlavně potřeba se do toho vždycky pustit a ono to nějak dopadne. Tak, teď si nakreslím ten rádius do té desky. Udělám to tímhle s tím super high-tech zařízením, to znamená provázek a tuška. Na tom provázku jsem si naměřil ten požadovaný rádius. Ten odraz bude fakt malej, takže jsem zvolil 2 metry poloměr. Tady je to vždycky takový trošku jakoby od voka. Takže uvidíme. Takže jdu to tam nakreslit. Jdu řezat rádius. No, pak uvidíme. Takhle to vypadá. Takhle bude vypadat ten kicker. Takže teďka, když už mám tady tuhle tu jednu část, tak si ji jednoduše obkreslím na té druhé straně, aby byly opravdu stejný. A vyříznu i tu druhou stranu. No. Vždycky chvíle pravdy, jestli budou ty rádiusy stejný. Ale tady jsem si docela si věřím, že by mohly být. Okay. Ale jako plus minus, to myslím, že je dobrý. Další krok bude, že si budeme muset nařezat ty příčky, to budou vlastně ty nosné části veprostřed toho rádiusu, na který potom dáme tu vrchní desku. Včera jsem si byl nabrat na našem spotu nějaký starý dřevo, takže vždycky dobrý to nevyhazovat. Mám tady různé trámky, nějaký prkna, prostě dá se použít skoro všechno. Takže si to všechno nařežu na stejnou dílku a pak to tam začneme skládat. Tak, teďka si všechny tyhle si trámky, co budu používat na ty příčky, si říznu na stejnou dílku, jak jsem říkal. Rozhodl jsem se, že to udělám
75 cm. Aby se to vešlo do auta, chtěl bych, aby to byl fakt takový malej kicker, který si můžeme vzít na nějaký spoty a někde to s tím trošku vylepšit třeba. Takže teď to všechno nařežu na stejnou dílku. Jestli mě chce sponzorovat nějaký obchod s nářadím nebo s takovými těma věcma, třeba Bauhaus, tak můžete, klidně mi napište. Takže jo, už jsem si nařezal ty příčky. První jsem tam musel už našroubovat, protože jinak by mi to nedrželo. Potřeboval jsem k tomu pomoc, takže na to je určitě dobrý někoho mít. A teď tam postupně budu dávat jednu za druhou, aby jsem na to potom mohl přišroubovat tu desku. Takže jdu na to. Takže pokračuju v tom, že tam dávám ty příčky a dávám je 15 cm od sebe. To si myslím, že by mělo stačit. Takže teď jenom je tam všechny nasázet. No, tak už je to skoro hotový. Už tam všechny ty příčky. Ještě tam musím udělat nějaký zavětrování, aby to drželo takový v tom směru do těch stran. A dáme tam desku nahoru a bude to téměř hotový. Takže pojďme dál do práce. Myslím, že to bude v pohodě. Tak takhle nějak to bude vypadat. Myslím, že se to docela povedlo. Ale ještě mám pár věcí, které chci dodělat. Potřebuji ještě udělat tady takový nějaký spěry, protože vzhledem tomu, že ten odraz je docela malej, tak kdybych na něj najel, tak by se tak zvedal. Takže tam udělám ještě nějaký malý nožičky a dodělám pár věcí a budu mít hotovo. Takhle nějak to bude asi vypadat. Takhle. A to by mělo zabránit tomu, aby se ten odraz převracel, když do něj nejedete. Takže takhle nějak asi. No tak to bude nádherný. Ježišmarja. Ježiš, to bude krása. Perfektní práce, prostě. Profesionální truhlařina. Ne, musím říct, že fakt jsem spokojený, že jsem si nebyl jistý, jestli jakoby ten materiál, co jsem měl, ty zbytky různý, jestli to bude dobrý, jestli to bude vhodný na to. Myslím, že to vypadá super, že se to povedlo. Určitě by se to dalo ještě natřít nebo nastříkat, aby to vypadalo pořádně gangstersky, ale myslím, že teď to stačí a ještě než bude úplná tma, tak to aspoň vyzkouším na ulici, jestli když to přejedu, jestli se to nerozpadne. To bude fakt dobrý. Mám z toho radost, fakt se to povedlo. Ještě bychom něco měli zkusit aspoň. Počkej, jedu jo. To funguje fakt skvěle. Mám z toho radost. Takže doufám, že třeba i některý z vás to bude motivovat k tomu, nebo inspirovat k tomu, že si zkusíte taky něco postavit. Fakt není čeho se bát a stojí to za to. A já nějakým z příštích videí
zkusím tenhle ten mini kicker vzít na nějaký spoty a vyzkoušet, co se na něm bude dát všechno udělat. Každopádně díky moc za sledování a těším se, že se uvidíme příště. Mějte se pěkně. Čus.